Minule jsme se dostali do Nebelvíru v Bradavicích a stal jsem se veleváženým čarodějem. Teda nevím, jako jestli to velevážený nebo ne. Nicméně, ale aspoň tu hůlku do ruky jsem konečně dostal. A právě dneska budeme dělat konečně nějaký kouzla a prozkoumáme Bradavice. Vítejte lidi u dalšího pokračování ze serveru Potterworld, což je v podstatě Minecraftový server, kde vlastně máte úplně kompletně celý Bradavice a vypadá to opravdu luxusně, protože tady máte různý questy, máte tady hůlku, kde můžete dělat různý kouzla, což můžete teď vidět, což na to, jak dělám kouzlo různý, to je hustý. Tady třeba si můžu zvolit kouzlo, ale tady můžu dávat to Vermilio, což je docela zajímavý název. Tady jsem udělal nějaký další dikráso. Oh, počkej, já vím, co je sakra toto za jméno. Teda za kouzlo. Já tady mám kouzlo, který se jmenuje Kaligrafora a jde v podstatě o to, že já dám pravý tlačítko. Vlastně tady vidíte moje jméno. To je prostě, že já ten má takhle do světa své jméno, Vendalin má tady, to je hustý. No jednoduše dneska ani budeme pokračovat samozřejmě v tomhletom krásným potrovským světě. Já jsem osobně dost zvědavý, jak to dál bude pokračovat. A samozřejmě lidi, pokud se vám toto videjko bude líbit, hoďte samozřejmě like, protože já věřím, že se vám Harry Potter líbit bude, protože to vypadá fakt nádherně. Já se samozřejmě do toho vrhnout, začneme samozřejmě nějakým prvním questem tady od tohle Luka, protože to je naším prvním questem, když se koukneme do questbooky. Máme tady až 8 let, ve kterém můžeme dělat nějakých různých questy. Zároveň tady máme i dokonce i nějaký event momentální chvíli, takže když tak můžete získat nějaký special věci, takže když tak pokud si to chcete užít, tak rychle běžte tady do toho na ten server. Když tak IPinu máte v popisku videjka, by the way. No a my začneme teda prvním rokem školním a máme tady teda First Year Struggles, což je quest, že máme si pokecat právě s tímhletím Lukem. Pojďme se do toho vrhnout. Takže čau Luku, dáme forward a tady se vlastně s ním nějak jako plus minus teda jako pokecáme. Já to teda jako nějak jako řešit nebudu, já s ním jako kecat nějaký extra nebudu. A my jsme dostali takovýhle kufřík, kde vlastně my si vlastně musíme asi nejspíš jakoby nějak jako vybrat nebo vyndat věci z kufru, protože jako nevím jako co jiného by to asi bylo. A nebo se samozřejmě můžeme přečíst o co go, že jo, to by taky možná bylo logika. A nebo se to fakt asi měl číst, protože já teďka vůbec ráně nevím, co mám dělat. Tady mám napsat lomeno Q a tady se mi rovnou ukáže, co reálně máme dělat. Use your one warp key to travel to the Great Hall, jasně. Takže my máme prý nějaký warpovací klíč, takže pojďme teda se warpnout. Dáme lomeno warp, předpokládám. Tak asi ne, já vůbec třeba ráně nevím, jak to mám jako ráně třeba jako udělat. Počkej, tady mám warp key, to je ten kufřík, aha. Dobře, pravý tlačítko a dáme teda set warp point. Já nevím, asi sem se mám warpnout, těžko říct, protože jo, hele, jsme v hlavní místnosti, tak paráda. Ježiš, tady máme Tommy Riddle, Ježíš Maria. OK, počkej, já už myslím, že to je Tom Riddle, ty krásu, už jsem si říkal, co to sakra. A tady máš prostě moje jméno, abys ho viděl. No docela zajímavý teda, jako abych se přiznal, nicméně, co teď máme ale samozřejmě udělat, dáme lomeno Q a tady se mi teda ukáže, že máme se prý zeptat Jeremiaha na nějaký honey badger table in the great hall, what he needs help with, jasně, takže máme se teda nějakého Jeremiaha teda zeptat, s čím on potřebuje mu dání chvíli teda jako pomoct, jasně, tady je Jeremia, počkej, tady jsou dokonce všichni lidi ostatní, to je hustý, ale tady dokonce některý lidi mají i tady má zlatonku a tady má dokonce hada. Oh, hej, takže vy vážně můžete jim dokonce potom nějaký svoje vlastní prostě právě tyhle ty kouzelný zvířata, jak prostě z toho filmu, že to je prostě super. No nicméně, já teda si popovídám s tím Jeremiahem a nazdar, prosím tě, takhle to tady prosím tě proklikej, jasně. Dáme lomeno Q a teďko co teď? Počkej, já jsem na to kliknul a on mě někam portnul ten týpek. Oh, hustý. OK, počkej, takže já si asi nejspíš budu muset použít nějaký jiný kouzlo, počkej. Můžu to takhle vyměnit, ano, počkej. Zvol si, počkej, jak mám sakra zvolit toto kouzlo, boha. Dobrý, já si nejspíš to kouzlo mám teda zvolený, to teda docela taky jako bylo divně se to zvolí. Nicméně my musíme asi nejspíš použít právě tohleto kouzlo, to Avomora, právě na tyhle ty čestky, aby se nám teda jako otevřely. Nicméně teda tady u této čestky to evidentně nefunguje, takže to je taky trošičku zvláštní, ale tak nevadí. Nicméně my to asi musím použít u nějaký jako jedný určitý čestky, jo. Ale nevím teda kde přesně, možná tady, ale nějaká čestka, počkej, schválně, použijem to tady, otevře se to, neotevře se to. Takže mám ji teda úplně kompletně někam jinam, nebo třeba tady ta čestka, není to ona?
Hele, něco jsem našel, počkej, co to je? Možná to teda má být asi v nějakém barelu, nebo nevím, nebo se mi to spíš buguje, nebo možná nejde jsou spek, já teďko nevím, jo. Taky je trošičku zvláštní. No nicméně musím teda fakt jako prozkoumávat kompletně všechny čestky, protože ten týpek mi pár říkal, že jako se to jaksi, no prostě schovává v nějaký čestce, že jo, takže já ještě tam zkusím dát lomeno Q, search the magical closet to find one class schedule. Počkej, magical closet, to je něco jak tohle, ne, nebo co to, nejde to náhodou třeba tohleto, počkej, hodíme to tady na tohleto, otevřou se mi dveře, neotevřou se dveře. Tak kdyby sakra mohl být magical closet, boha. Hele, to je ono. Yes. Ano. A máme jeden class schedule. Nice. Takže stačí, když se teďko portneme nebo nějak dostaneme zpátky s tím Jeremiahem. Ale problém je, že teda vůbec rádi... Jo, hele, počkej, click to leave, OK. Počkej, tak pravím. Počkej, pravý tlačítko, šup, ještě. A klikneme na to. Nebo... Jo, a takhle. Tak, Jeremiahu, tady máš prosím tě ty věci. You found it. Ano, našli jsme to. Takže paráda. Please take this as a small token of my gratitude. Oh, počkej, co jsme od něj dostali? 704 experience, takže jsme mu dali chvíli teda level 3. A naučili jsme se nějaký dvě nový kouzla. Ty kráso, nice, to má Flipelius a Ignis. Ten Ignis, já si myslím, že možná to bude právě, jak to říct, nějaký kouzlo, který bude dávat oheň, možná? Hele, Ignis mám, jo, tak schválně. Wow, hej, tak to vypadá velmi dobře. Ty kráso, ok, protože tak tohle se mi fakt jako líbí, jo. Schválně, já teďko si vzal ten Flipelius. Ou, to vypadá taky velmi dobře. Ty kráso, hej, tak to se mi hodně líbí. Tyhle ty kouzla nový a takhle. Prostě čím větší level máte, tím máte víc kouzel odemčených, to se mi fakt líbí. Nicméně máme tady samozřejmě další quest a to je Monsters and Herbology. Takže pojďme se o to vrhnout a ten Herbology into Classroom into Hogwarts Greenhouse. Ježišmarja, lidi, já mám mít momentálně asi nejspíš za tímhletím enchantovaným kompasem. Počkej, Butterbrew Festival? Ne, ten týpek spáje s tím festivalem, tam jako se momentálně chvíli teda jako v tuto chvíli vůbec nechce. Hele, já si asi tady musím najít teda tu lokaci a nějak se tam teda jako dostanu snad, no hele, Greenhouse. To je teda tadyhle tím směrem, no. Hele, jde mi lidi asi chvilku, já se fakt jako tam budu muset nějak dostat. Teď jsem se lidi naučil, že normálně perfektové vás můžou portovat, no tak to je mega hustý. Aspoň to tady nemusíte takhle všechno hledat jak magoři. Nicméně jsme teda teďko teda v lokaci, kam jsme se měli dostat, což jsou teda tadyhle ty krásné skleníky. A asi se teda budeme učit trošičku něco o nějakých těch rostlinkách a takhle, takže jsem na to fakt dost zvědavej. Nicméně u koho ale máme právě udělat ten questík? Má je classroom to má být, a tam nějaká řekni, kde to má sakra být, to je jako tady to, nebo, hele, co to tady máme, Goggle Wheat level 1, click to harvest, počkej, jo, hele, kliknu a mám harvest, jo, nějakou věcičku jsem získal. Tamhle dokonce je Mandragora, no, tak to je taky nice, ale já se to potřebuju všechno naučit, musím udělat nějaký ten quest a na 100% věřím tomu, že tady na 100% bude nějaká ta učitelka, co mě naučí prostě nějaký ty věci ohledně toho, no. Když má ta Mandragora, vypadá fakt hrusně, to je fakt hrozný, ale tak nevadí, nicméně já teda zkusím vylet zase znova ven, protože já teda hledám tu učitelku, jenže má tady nikde není. Já už jsem tady našel takovejch tříd prostě tady s touto herbologií, protože prostě já nevím, jako nepřijde mi, že by tady jako prostě ta učitelka byla. Maximálně můžu jít takhle potom ven, ale to se mi fakt jako nechce, protože to jdeme prostě opět totálně do hajzlu, jako. Tady máme nějakýho druha, můžu mu pomoct? Ne, on chce se mnou chce něco zahrát, no tak to nic, no, já myslel, že právě on mi možná třeba pomůže v tom, ale evidentně vůbec, no. Já už to vidím, tady máme ještě nějakou lokaci, pozor, tady máme tady nějaký rostliny, ty krásy vypadají velmi zajímavě. A to už jsou tady ale Mandragory level 4, takže to asi moc jako nedám. Tak kámo, jako já nevím, jako kde mám prostě najít tu učitelku. No cože, ta učitelka se tady někde schovává a chce, abych jí našel, protože ona mě nechce nic naučit, prostě já už to vidím, prostě nechce mi nic naučit, tak se radši schovává. Konečně jsem lidi našel profesorku, bože. Ona tady má byla celou dobu, že jsme měli jít odsud právě, ježiši. No ale komu by tohoto lidi sakra napadlo, že mám jít prostě tudy, no. Jako aspoň kdyby mi to prostě dávalo ten quest, jakože kam přesně mám jít, no tak to by bylo nejlepší, ale bohužel takhle to tady nefunguje, to naprt, no. Nicméně, pojďme si s ní pokecat, ona mi teda řekne tady nějaký úvod, takže ano, děkuju, přijmeme quest a dáme si lomeno Q, abychom přesně reálně věděli, co máme dělat. Takže, máme jí teda harvestnout jeden woodworm, jeden nightshade, jeden puffing pot
a jeden Asmodel. Tady to teda jsme teda neměli vůbec jako dávat, no tak to nevadí, no. OK, tak teda sebereme všechny tyhle ty rostlinky, to ona po nás všechno tohleto chce a uvidíme, co a jak se dá teda bude dít. Nicméně, tady ten Asmodel to ona po mně chce, ano. Tady máme Puffing Pot, takže to je druhá věc. Ještě ten Wormwood a Nightshade. Zajímavý, že o té mandragoře se vůbec tady jako nezmiňujou, to je docela fakt vtipný, tyjo. Hele, Nightshade, děkuju. Normálně jediná věc mi zbývá, to je ten Woodworm, lidi, jo, takže já osobně teda fakt nevím, kde ten Woodworm mám teďko hledat, protože jako všude jsem to tady celkem jako prošel, ale jediná věc mi prostě chybí. Hele, Woodworm, to je ono, jo, takže nice, máme teda všechny, takže můžu se teďko vrátit za tou učitelkou a odevzdat jí to, takže osobně jsem dost zvědavý, jestli po mně bude chtít ještě nějaký další věci, předpokládám, že asi mi ještě řekne něco ohledně těch mandragor, protože já chci prostě něco s těma mandragorama prostě dělat. Tak, ženská, tady to máš, vezmi si to všechno, ano, odklikám ti tady úplně kompletně všechno. A o, level up, level 4 jsme, aká teda ty věci jsem teda dostal, máme stále, a co jsme teda dostali, level 4, to je super, warp key, dobře, herbologist gloves jsem získal, to trošičku jako reálně nevím, k čemu je sakra bude. Naučili jsme se teda novou, nějaký nový kouzlo Leviomora, takže to je Leviosa na 100%. A jeden spell point, takže to by bylo mě celkem zajímalo, co znamená ten spell point, kdy dám lomeno ME, aby jsme si tady teda jako ty spely, počkej, spell tree, oh, my si tady můžeme učit lidi nějaký takovýhle jakoby speciální kouzla prostě, který právě potřebujete jako do budoucna potom, to je hustý. Hele, transfiguration, co to schválně bude? Ignis, jasně. Tyto se podle mě jako jenom vylepšujete ty kouzla, aby měli jako větší jako level, nebo jak to něco říct prostě, no. Evidentně můžu začít pouze jenom u tohoto Transfiguration a u toho Ignis. Takže vylepšíme si teda Ignis, mám to na level 1 tady na tohletom. Ještě můžu přidat jeden, nebo... Jo, to mám level 2, nevím, kolik jich mám, jakoby. Jo, tak, aha, tak už jsem měl jenom 2 pointy. Nevadí, mám to teda na level 2, já musím mít na to speciální level evidentně. Dobře, takže máme druhý quest za sebou, já se ještě v rychlosti podívám, jestli bychom dneska neudělali i třetí quest a ten Charms in the Charm Classroom near the Hogsworth Library. OK, takže Charms Classroom, tam bychom reálně mohli taky zajít a mohli bychom ten quest udělat, když už vlastně vím, jak jako by to tady nějak jako procházet. Právě zajdeme za tím prefektem a ten mi snad pomůže. Zašel jsem teda do té knihovny, protože oni mi právě říkali, že právě v té knihovně, nebo kousek od té knihovny, hele, Charms Classroom, je právě Charms Classroom. A koho pak to tady máme? Mně přijde, že to vypadá trošičku jak Lupin, takže paráda, pojďme tady na to ten questík, přejmeme quest a zároveň mi to teda někam portlo, mně fakt přijde, že to je má Lupin, ty kráso. A co máme teďko v tuto chvíli teda udělat? Máme teda za quest co? Když dám lomeno Q a on mi tady ukáže, speak to the Charms Professor in order to learn your task, then complete the practical class assignment. Dobře, pojďme si teda s ním takhle krásně pokecat, ano, děkuju. A podle mě asi nejspíš si to mám přehodit teda na ten quest, na to kouzlo, jenom nevím teda, jak to mám teda, počkej, mám na tom Avomora teďko, takže to je něco jiného, co bych jako chtěl, no. Ano, Leviomora, takže počkej, dáme Leviomora, dobře. A pojďme teda asi zvednout tamhle tu kostku, předpokládám. Jestli to teda jako nějak bude fungovat, nebo nevím. Jo, takhle, počkej, teď jsem zvednul tuhle tu kostku, ok. Hustý, ok. Mám tam tu něco sebrat, nebo jak to mám jako udělat? Jo, hele, mám tady pírko, získal jsem pírko, tady ho máš, kámo, vem si ho. Ano, a co ještě po mně chceš? Je možné, že tady ještě někdy máme právě nějakou další věc, kterou máme získat právě spod tohohle? Jako možný to je, těžko říct, jako vidíte to sami, že jo, nic teda, a tamhle nahoře, počkej. V tom případě, ale jak se mám já dostat teda nahoru, to mi teda řekněte, to by mě fakt jako zajímalo. Nebo mám to takhle hodit teda tamhle na to, nebo tamhle dokonce taky koukám, že ještě jsou nějaký pírka, tak počkej, mě napadlo, že já bych možná vyskočil tady na tohleto. Aha, tak to mi nepomůže, no, já jsem na to chtěl právě totiž takhle jako vyskočit, no, jakože by mi to dostalo nahoru a tím bych si jako něco jako získal, no, tak nevadí, no. Ty fakt si říkám, jak se mám sakra dostat tam nahoru, protože mě vůbec nic ani nenapadá, protože co si budem, jako když mám to jedno pírko, tak
jako jsem si říkal, jako, že to bude jednoduchý, no ale bohužel teďko v tuto chvíli už mi to nepřijde moc jednoduchý. Maximálně právě furt jako neustále napadá to, že bych prostě nějak jako tady tohoto pírko prostě taky trefil, jo, a tím by se to právě nějak jako, jo, a tím pádem ono by mohlo jako vyletět a přiletět ke mně, jo, nebo něco takový, jo, já nevím, co mám dělat, boha můj. No víte, jak druhý pírko teda mám jen pomocí toho, že jsem tady vyskočil na to a sebral jsem to, protože nic jiného mě jako nenapadlo už. No ale to třetí pírko bude daleko větší vose. Počkej, já ho mám? To si děláš legraci, ne? WTF, takže se to dalo takhle ochcat, no tak to bych teda, to by mě lidi fakt jako nenapadlo. Dobrý, další quest je hotovej, získáme další ty levely, mám level 5 a získal jsem co? Získal jsem quest, nebo nějaký kouzlo, Resistomentum, zajímavý, A zároveň se mi podle mě odemknul nějaký další questík a neodemklo se mi nic, potřebuji level 6. Jenže jak dostáhnu level 6? To je otázka. No, na to budu lidi muset ještě tak přijít někdy příště, protože fakt teďko reálně nevím. Tak či tak lidi, pokud se vám video líbilo, hoďte určitě like a my se vidíme ještě tak někdy příště u dalšího pokračování z Potterworldu, pokud o to budete mít zájem. Uvidíme se příště, zatím. Čus.